Tak bude 80, levá 1, les do levé 1, váže levá 2, jo? Takže 80, levá 1, les. Do levé 1, váže levá 2. Do levé 1, váže levá 2 a bude 50, horizont do pravé 2 plus hází. A za ní horizont 50, levá 1 plus dlouhá. A 80, horizont do pravé 1, váže levá 1 a bude 80, levá 3 minus kužel, do pravé 2 plus. Do pravé 2 plus a bude 80 na rovnej do levé 2 a bude horizont vpravo a za ní 50, levá 2 plus a bude brzda, pravá 5 kužel, pravá 5 a bude 120, pravá 2 do lesa a hned brzda, 50, pravá 5 minus, bacha, klouže, váže levá 3, pravá 5 minus, bacha, klouže, váže levá 3 a bude 50, horizont středem a 30, pravá 3 minus, utáhne do pravé 4 kužel, do pravé 4 kužel a 100, levá 1 dlouhá a za ní horizont brzda, 100, retardér doprava a za ním bude levá 2 plus bacha, horizont váže pravá 4 kužel, brzda, váže pravá 4 plus kuželi bacha, pravá 4 plus kuželi bacha a bude 50, retardér doprava zabalí a za ním horizont do levé 4 kužely, do pravé 4 minus kužely rozbalí, do pravé 4 minus kužely rozbalí a bude 120, horizont drž a za ním 120 a bude pravá 3 kužely, pravá 3 a bude 80, pravá 1 do levé 3 minus kat a bude 100, pravá 2 plus dlouhá moc, kope a brzda za cedulí, pravá 6 za gumy odboč a bude 50, pravá 2 plus, horizont a za ní 50, levá 1 plus dlouhá, 80, horizont do pravé 1, váže levá 1 a bude 80, levá 3 minus kužel, do pravé 2 plus a bude 80, na rovnej do levé 2 a za ní horizont vpravo a bude 50, levá 2 plus a bude brzda, 50, pravá 5 kužel a bude 120, pravá 2 do lesa a hned brzda, 50, pravá 5 minus bacha kužel, váže levá 3 a bude 50, horizont středem a 30, pravá 3 minus utáhne do pravé 4 kužel a bude 100, levá 1 dlouhá a za ní horizont, brzda, 100, retardér doprava a za ním hned levá 2 plus a bude horizont, váže pravá 4 kužel, brzda, váže pravá 4 kužely, bacha utáhne, pravá 4 plus kužely, bacha utáhne a bude 50, retardér doprava zabalí a